Dobrý den, vítám vás u našich informací z města. V letošním roce se nám konečně po několika letech jednání se SŽDC, se Správou železničních a dopravních cest, podařilo dohodnout, teda, že skutečně proběhne dlouhodobě slibovaná rekonstrukce viaduktu tady u Rýdlovy vily v Desné, ten viadukt je moc pěkný a myslím si, že i díky tomu, že tady jezdí ta zubačka, takže to zase zatraktivní to místo tady a ten viadukt projde kompletní rekonstrukcí, včetně injektáží, včetně nového zábradlí. Zároveň bude opravený i mostek směrem ze Sklářské ulice nahoru na Parlament. Ten přijde kompletně celý rekonstruovat a součástí celé rekonstrukce je i výměna pražců a rekonstrukce vozubnicové trati, která tady právě za mostem začíná. Celková investice je cirka ve výši 200 milionů korun na tomto úseku, takže rekonstrukce budou dokončeny do konce října, do půlky listopadu. V současné době se SŽDC jednáme i o převodu vlakových zastávek, který patří město, konkrétně zastávka Rýdlova vila a Pustinská, kde se teďka připravují podmínky nějakého bezúplatného převodu na SŽDC s tím, že by vlastně se o zastávky starali už jakoby Správa železničních dopravních cest a měli by je majetku. Nacházíme se na komunikaci, nacházíme se na místní komunikaci v ulici Na Semidomky. Zde úsek přibližně 450 metrů byl v letošním roce nově rekonstruován. Oproti běžným výpravám vozovek zde došlo ke kompletní rekonstrukci, to znamená nejenom výměny asfaltového povrchu, ale zároveň také celého podvozovkového podloží. Došlo tedy k vybagrování povrchu pod asfaltem, došlo k výměně krycí vrstvy, zároveň došlo také k budování nového odvodnění, tak aby voda ze silnice vytékla tam, kde by vytékat měla. Celý úsek komunikace financovalo město Desná ze svého rozpočtu a částka stála přibližně 3,4 milionů korun. Na akci jsme zkoušeli žádat dotační podporu ze strany Ministerstva pro místní rozvoj. Bohužel jsme nebyli úspěšní. Vlastně jediná obec, která v našem Libereckém kraji získala podporu na takovouto akci, byl tuším Kamenický Šenov, jinak ostatní obce z našeho kraje také nebyly úspěšné. Těch peněz bohužel ve státních prostředcích na tyto rekonstrukce jsou žalostně podfinancované, jejich skutečně velmi málo. Nacházíme se u Skláře. Za námi vidíte, že vlastně došlo k tomu, že se z části zase upravovala střecha. Navázalo to na rekonstrukci, která byla vevnitř a samozřejmě chceme tu střechu mít na prostém pořádku. Děláme to po etapách na těch nejhorších místech a budeme se posouvat vlastně směrem k tomu, k té části, která je směrem k silnici. A zároveň přitom se provedly nátěry, budu říkat kovových konstrukcí, protože nahoře na střeše je lepenka, ale je to v kombinaci, jak tam jsou ty různé prvky a věžičky, tak to všechno je v plechu, to se muselo natřít. Zároveň přitom samozřejmě Preciosa Ornella, která má vlastně v pronájmu celé to spodní patro, tak zase ještě udělal výměnu nějakých oken, tak teď v současné době už z této strany to vypadá jakoby tak, jak by to opravdu mělo vypadat a my jsme přitom provedli ještě nějaké zednické práce, protože přitom jak zatékalo, tak samozřejmě došlo k poškození fasády na několika místech, byla tam poškozená atika, takže ty práce, těch zednických prací bylo docela dost, ono se to nezdálo. A teď tahle ta strana je tak, jak bychom si to představovali a budeme se posouvat, říkám, směrem doleva, směrem jakoby k hlavnímu vchodu do budovy, do té jídelny. No a v interiéru v současné době ještě probíhá rekonstrukce jeviště, kde vlastně se vyměňují ty tahy za úplně jiné, protože to už nebylo funkční, tak aby to sloužilo těm divadelníkům a ochotníkům, kteří tam mají různá představení a zároveň dojde teda k opravě podlahy na těch místech, kde je poškozená těch parket. Jenom bych chtěl zdůraznit, že samozřejmě na tom, jak se tady provádět rekonstrukce, zejména z vnější strany, tak se už se spolupracuje s tou Ornellou, bez toho by to prostě nešlo, tak aby jsme koordinovali ty práce a vzájemně přispívali k tomu, aby ten objekt byl hezčí. Nyní
se nacházíme v Desné 1 na křižovatce směrem na Souš. Zde byl v tomto místě byl od května tohoto roku budován zcela nový chodník po pravé straně ve směru na Harachov. Je to místo, které nebylo zvlášť bezpečné, vzhledem k tomu, že zde se nachází autobusová stávka a přechod pro chodce, který je pod ní, je vzdálen přibližně 100 metrů od ní, kde nebyla v této chvíli žádná možnost chodníku. Město tady přistoupilo k výstavbě chodníku nového s tím, že v místě přechodu pro chodce bylo dle požadavků policie budováno také nové osvětlení, které by splňovalo normy, které je potřeba pro osvětlení přechodu pro chodce na silnicích první třídy. Chodník, který byl budován zhruba měsíc a půl a částka, která město Desná stála z počtu, se pohybuje kolem 600 tisíc korun, včetně daně z přidané hodnoty. Nyní probíhá kouleční řízení, tak aby chodník byl řádně skloudován a mohl přejít plně do užívání občanů a veřejnosti. V letošním roce se konečně do svého závěru nachýlili stavební úpravy městského úřadu, kdy po provedené výměně oken a opravy fasády došlo takové třešnice na dortu v podobě rekonstrukce hlavních statutních dveří. Ty byly během letních měsíců odbornou firmou kompletně rekonstruovány a nově osazeny. Celá akce nás vyšla na 100 000 korun s tím, že 50 000 korun nám přispěl v rámci dotační podpory Liberecký kraj. Dalším velkým problémem, který jsme po letošní zimě, když to tak řeknu, a po odchodu pana Žáka do důchodu, měli je personální obsazení na našem místním a bytovém hospodářství, kde vlastně ze 4 pracovníků zůstala jen paní Mladonická a postupně odešel pan Žák do důchodu, odešel pan Želinský a odešel i pan Seidl. Takže to samozřejmě vzhledem k tomu, že zima se nám zase blíží, pro nás znamenalo taky spoustu úsilí, aby jsme to personálně obsadili, aby jsme to obsadili kvalitně lidmi, kteří to někam posunou. To musím říct, že za pana Žáka už adekvátní náhradu máme. Nastoupil pan Jiřička, který už pracuje a máme připravený další dva pracovníky, kteří by doplnili ten počet pracovníků. Takže věřím tomu, že od září, když to všechno dopadne, to budeme mít zajištěný a bude zas místní, aby to hospodářství fungovat tak, jak má. I ta zimní údržba se zlepší i díky tomu, že připravujeme i nějakou vlastní techniku k jejímu provádění. Nej.cz si užijete třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz. Nej.cz si užijete třeba více jak 150 programů na kabelové televizi. Nej.cz.
Dneska se tady koná akce v rámci ukončení prázdnin, takže takový dětský den, který pořádají hasiči z dobrovolného sboru hasičů Desné 3. A zároveň při té příležitosti se snažíme oslavit 145 let vzniku sboru hasičů v Desné a v Polubném. Historie, no já aniž bych to nějak zjednodušoval nebo chtěl zjednodušovat, jak se říká, dobrý myšlenky nebo když chce člověk něco sehnat a nebo vyřídit, tak musí do hospody. A i v tomto případě vznik hasičů v Desné je tento případ, protože se sešlo pár chlapů tehdy v hotelu Sklář a vlastně vznikla ta myšlenka, že by zde měl být založen hasičský sbor. Ono to šlo docela rychle, protože tahle první myšlenka vznikla někde 13. září. 27. září už byla výroční zakládající schůze, která je nedaleko od nás tady v Desné 3. A následovalo první cvičení v listopadu 1874 v prostoru parkoviště naproti Skláři a později byla v prostoru parkoviště deska vystavěna první hasičská zbrojnice. Co je ale nutno říct, že hasičský sbor vznikl na celém území, to znamená celém území nynější Desné, kdy se jednalo o Unterpolaun a Tiefenbach, tedy Dolní Polubný Potočná. A když pomineme ostatní dění těch sborů, ať oddělení Tiefenbachu neboli Desné asi 17 let po vzniku, tak pak probíhaly další oddělení i vzniky vlastně jednotek, co se týče například skláren. Ale hasiči jako takový můžeme brát, že vznikly na celém území Desné roku 1874. Pro děti tady máme připravené dětské dílničky, nějaké soutěže, kde můžou děti čbedovkou stříkat na cíl. Máme tady představení techniky integrovaného záchranného systému a dále tady máme připravené, aby děti vyzkoušely si obleky hasičů a mohli se vyfotit přitom. A samozřejmě nás k tomu doprovází dobré občerstvení a hudba. Tak dneska jsme se sešli tady na hřišti v Desné 3 u hasičárny v Desné 3, kde vlastně dneska slavíme to 145. výročí vzniku vůbec prvního hasičského sboru v katastru Desné. A musím říct, že organizátoři to mají pěkně připravený, jsou tu nějaké hry pro děti, vlastně je to skloubený s dětským dnem pro děti. Máme tady delegaci z našeho partnerského města z Malšvic, jsou pozvaný všechny naše sbory i okolní sbory z našeho okolí a jsou tady i záchranní složky, které tu předvedou vlastně své umění, vlastně je to tady převážně pro děti, ale samozřejmě i pro dospělí. No a musím říct, že i počasí je super, takže věřím, že to odpoledne bude příjemný a že se ho všichni užijou a že organizátorům té jejich práce a píle, kterou do toho vynaložili, že to přinese své ovoce a že budou všichni spokojení. A co říkáte na účast ostatních složek integrovaného záchranného systému? Tak zatím je tady vidět auto horské služby, máme přislíbenou účast i záchranné služby a policie České republiky, ale bohužel v tuto chvíli jsou v terénu, a takže během akce se snad dostaví s technikou. No a my jsme dnes symbolicky v Desné 3 a děkuji těmto hasičům z Desné 3, že toto odpoledne tady uspořádali, protože hasičský sbor Desná 3 vlastně je původní sbor, který pokračuje z toho sboru založení Unterpolaun Tiefenbach, protože Tiefenbach se po 17 letech oddělil a pak již se děly další oddělení a vzniky ostatních hasičských spolků. Je ještě možná nutno říct si, že po tu celou dobu té historie byla Desná vlastně jako první v České republice, kde vzniklo městské sdružení hasičů a toto pak následovali i v dalších městech, protože máme právě ve městě více sborů. Takže ještě v dnešní den jsme měli v plánu umístit pamětní desku na skálu, kde byla umístěna vlastně od samého založení sboru hasičů v Desné 3. Bohužel technicky se nepovedlo zajistit výrobu té desky, ale v nejbližších měsících určitě bude umístěna na tu skálu zase zpět. V Desné 3 nás je 24 členů, pomalu stárnem,
nemládnem, mladí hasiči nejsou, i když teď se nám podařilo získat několik nových kluků. Tak já jsem začínal jako malej jakoby s hasičema v Tanvaldu. A pak jakoby tady celá rodina, tak jsem jakoby přestoupil tady a jsme jakoby všichni pohromadě. Já jsem byl, začínal jsem u dětí v Tanvaldu a vlastně s tím, že jsem se přestěhoval jsem do Desný, tak jsem se usídl tady v Desný 3. Pravidelně se zúčastňujeme tak 5 soutěží a 6 nějak za rok, ale pak jakoby já a ještě kamera se zúčastňujeme za jiný tým, jezdíme na závody, tak 50 závodů ročně. A jsou nějaký výsledky? Tak třeba dneska jsme byli ráno v Karlinkách a skončili jsme na 3. místě z nějakých 20 týmů a zítra ráno odjíždíme na další závody. Ale výsledky, jakoby letos se to moc nedaří, ale jinak jsou výsledky. Taky máme tady hasiče z našeho družebního města Malšvic, který nás přijeli pozbudit, s kterýma udržujeme družbu a který nám i pomáhají. Darovali nám vyprošťovací zařízení, které jsme doteďka nemohli uvíc v činnost. Nemáme technickou kontrolu na něj. Setkáváme se s finančníma problémama. Je to škoda, je to smutný, přibývají dopravní nehody a máme vyprošťovací zařízení Weber, který stojí za dveřma a nepoužíváme ho. To je škoda. Pondělí až středa a pátek se scházíme v hasičárně naší klubovně, kde odpracovávají členové. Je to nemálo hodin a všechno sami za podpory městského úřadu, kde nám platí materiál a věci na opravy. Hodiny, nechtějte ani slyšet, kolik těch hodin je, ale teď jsme se rozhodli, že všechny hodiny budeme uvádět, aby bylo jasno, kdo jak pracuje. Co byste popřál sboru do dalších let? Sboru bych popřál do dalších let hodně štěstí, hlavně aby byli zdraví, aby byli noví členi, aby jsme se nehádali, aby jsme se spojili s ostatníma sborama a spolupracovali. Zatím to tady v Desný tak moc není. A doufám, že to bude lepší a že to vyjde, že budeme spolupracovat a že to bude klapat.
všechny, všichni za jednoho. To bylo heslo, které si onoho jara roku 1874 zvolil přípravný komitét jako hlavní motto výzvy k založení hasičského sboru v dnešní Desné. Desná, město v východním cípu Jizerských hor, je ve světě reprezentováno především výrobky ze skla. Mužů i žen vytvářejí na skle nejjemnější ornamenty, jinde dávají zase vyniknout samotné podstatě skla, tak jak vzešlo z ohně. Přítel sklářů, jejich pomocník i živitel. To on, veden lidským důvtipem a umem, dává vzniknout křehké kráse skla. To on pomáhá k tomu, aby umělec s píšťalou mohl vdechnout sklu život. Ale nejen přítel a pomocník, také dravý ničitel. Obojí podoba ohně, dobrého sluhy i zlého pána byla zdejšímu lidu odedávna známa. Proto také již 100 let se zdejší požárnictví staví v cestu jeho ničivé síle. Požární družstvo jablonských skláren je dobře připraveno a vycvičeno. Pravidelná cvičení pomáhají vytvářet a udržovat nutnou souhru jednotlivců. Jednotka je vybavena dobrou technikou, dobrá technika vyžaduje sehranou posádku. Dobrá technika potřebuje taky pravidelnou údržbu. Proto když skončí cvičení, dává se do pořádku nejprve technika a výstroj a potom přijdou na řadu požárníci. Jsou v Desné požárnici jen ve sklárnách. Požární zbrojnice jsou rozmístěny po celém území města. V Desné 1, v Desné 2, v Desné 3, v Černé Říčce i v Pustinách. Ne samým chlebem živ je člověk, nedělají požárnici jen samé cvičení. Je třeba také mít zázemí. Proto již tradičně pořádají požárnici v Desné 2 oslavy Mezinárodního dne žen. V tanci a družné zábavě záhy roztaje stokrát utvrzované předsevzetí, že už to lítání s hasičema musí přestat. Květiny a dobré dárky přispějí k přesvědčení, že požárníci jsou dobrá parta, že mu umí nejen za to vzít, ale také připravit dobrou zábavu. Thank you.
Během jara nastává pro požárníky nová práce. Musí se vyčistit vodní zdroje, opravit škody, které způsobila zima. Nezapomenou vyčistit ani koupaliště. Dostatek vody je první jarní starostí požárníků. Devátý květen, památný a významný den našich národů. V tento den, kdy vzpomínáme výročí našeho osvobození, přicházejí se desenští požárníci spolu s ostatními složkami a místními občany poklonit památce obětí prvního a druhého odboje. Věncem rudých květů vzpomenou všech, kteří položili své životy za naši lepší současnost. Oslavstého výročí založení požárního sboru v Desné uspořádal městský výbor Svazu požární ochrany slavnostní schůzi v závodním klubu Sklář. Schůzi zahájil soudruh Valenta, městský velitel požární ochrany v Desné. Kulturní program, ve kterém účinkovali pionýři základní devítileté školy i tělovýchovné vystoupení, které předvedli dorostenky, rovněž z místní devítiletky se líbilo a přispělo k vytvoření slavnostní atmosféry. Jednotek požární ochrany v Desné přednesl předseda městského výboru Svazu požární ochrany soudruh Palme Eduard. Zdravici přednesl člen předsednictva okresního výboru Svazu požární ochrany v Jablonci nad Nisou soudruh Maňhal. Význam a důležitost oslav stého výročí požární ochrany v Desné byla náležitě oceněna ústředním orgánem, který na slavnostní schůzi vyslal místo předsedu ústředního svazu požární ochrany České socialistické republiky soudruha Oldřicha Borůvku. Družební delegace z Německé demokratické republiky předává květiny svým přátelům z Desné. Večer oslav stého výročí byli vyznamenáni zasloužili členové v požární ochraně. Čestné uznání okresního výboru Svazu požární ochrany předává místopředseda pro represi soudruh Šefr Jan a soudruh Voleš. Vydané u příležitosti oslavstého výročí založení požárního sboru předává předseda městského národního výboru soudruh Nívlt společně s městským velitelem.
1974 i neobyčejně deštivý, ale ani to slunce nemohlo nedočkavosti dospat a časně ráno se vypravilo podívat, co to ti desenští mají za slávu. A bylo se opravdu na co dívat. Požárníci z celého okolí s nablízkanou technikou, to vše prošlo průvodem přes celé město a soustředilo se na hřišti místní tělovýchovné jednoty. František Laňka, velitel průvodu, předává hlášení městskému veliteli. Městský velitel předal hlášení předsedovi městského národního výboru soudruhu Nývrtovi. Ten pak vykonal čestnou přehlídku nastoupených jednotek. Předseda městského národního výboru přednesl slavnostní projev. Oslavného výročí se zúčastnili významní představitelé pracovníci v požární ochraně. Plukovník soudruh Kejdana, náčelník krajské inspekce požární ochrany, soudruh Maňhal, člen předsednictva okresního výboru SPO, soudruh Valeš, člen předsednictva okresního výboru SPO a další hosté nechyběli ani přátelé z NDR. Hlavním bodem programu byla soutěž družstev v požárním útoku. Této soutěže se zúčastnilo 12 družstev mužů a jedno družstvo žen o pohár jabloneckých skláren. Soutěžilo se v kategoriích PS8 ženy, PS8 muži a PS12 muži. Zítoměřic vedená kapitánem Svobodou obstarávala zvukovou kulisu. Také o občerstvení nebylo nouze a teplá konina, to je magnet, který přitahuje. Jediný. Zájemci o historii požární ochrany tu našli vystavenou požární techniku od té nejstarší až po tu nejmodernější.
ukázku, jak se pracovalo s tou nejstarší, ochotně předvedli požárníci z Raspenavilu. Říkačka je připravena a teď rychle. Rozoukaly se sirény, poplach, hoří. Z okna závodu Nisatec se valí hustý dým, přijíždějí požárníci. Požární družstva z Desné 1, Desné 2 a Desné 3, závodní požární jednotka Jablonických skláren a závodní jednotka národního podniku Seba s požárním žebříkem spolupracují při likvidaci požáru. Dnes jen při námětovém cvičení, jindy při skutečném požáru. Soutěže v požárním útoku. Pohár Jablonických skláren převzali z kategorii PS8 ženy z Horního Polubného a muži z Desné 2. V kategorii PS12 muži si odnesli palmu vítězství z Desné 3. Poháru vítězům připadlo jako čestný úkol předsedovi Městského národního výboru soudruhu Nývltovi, který předal též pamětní medaile žákům, budoucím požárníkům v Desné 1. Jeden za všechny, všichni za jedno, ozvalo se onoho jara roku 1874 v Desné. Uplynulo od té doby 100 let, a nebyla to léta marná.
Startováno. Košíček kolem 6,5 vteřiny v kádi. Je to od roku 2003 probíhající integrovaný záchranný systém horského typu. Jsou různý městský jako v Jablonci, ale my máme tady Centru Jizerských hor, takový speciální s horskou službou, s vojáky a s vězenskou službou. A teď to začíná soutěží o zlatou stříkačku Detoy a senátorský pohár. To jsou takový jakoby vesnický hasičský týmy, včetně teda Desný, což je město. A potom bude následovat předvádění akcí bojových vojáků, vězenské služby, horské služby a hasičů.
Následovat bude fotbal se studencem, nováčkem první B třídy a závěr bude ještě hudební produkce tady pana Máci ze Smržovky, takže je to taková zkouška na příští rok, kdy Albrechtice oslaví 350 let od založení. Dnes tady máme necelých 20 družstev, jsou to družstva nejenom z Jablonského okresu, ale i z okolí, protože už je to tradice, vlastně 11. ročník, takže tradice a myslím si, že ta družstva se sem docela i těší. Je to 10. ročník, měli jsme tam takovou přerušku kolem roku 2010, jsme se to neorganizovalo a máme tady ženský týmy, mužský týmy a dokonce první smíšený tým z věznice z Rýnovic. Soutěž probíhá tradičně, jsou to požární útoky, takže to je taková ta klasika, požární stroj připravený, dopravní vedení, útočné vedení, natáhnou, nasajou a na terče, sklopné terče, takže taková ta klasika, klasický požární útok. Zvláštní je určitě to, že to vlastně je doprovázeno právě těmi ukázkami složek integrovaného záchranného systému plus to vojsko, jsou tu vlastně statické i dynamické ukázky a myslím si, že jak tak vlastně ti účastníci, kteří jsou tady, tak občané i další návštěvníci dneska určitě se budou moct na něco hezkého kouknout. Pozor! Běží nám Zlatá Olešnice. Na právě můžeme sledovat útok Zlaté Olešnice. Soutěží se o putovní zlatou stříkačku Detoy, to vám za chvilku ukážu. A soutěží se o poháry, medaile a věcní ceny a taky k tomu je nějaký šnaps, aby si mohli pak oslavit a zaslavit. Místo první, terč pravý 18,62, terč levý 19,01 a družstvo z Olešnice. Poslední družstvo, které dnes nebylo hodnoceno, jsou Lučany. Krásné odpoledne, dámy a pánové, zástupci složek IZS armády, vězeňské služby, horské služby, hasičů samozřejmě nezapomenu. Vítám vás na již 11. ročníku horského záchranářského dne tady v Albrechticích a je vidět, že nám počasí bude přát. Vítám samozřejmě početné obecenstvo, diváky ze širokého okolí. Zahájíme ukázku vězeňskou službou, která předvede svůj program, potom budou následovat hasiči, armáda a horská služba. Ukázky budou jako již tradičně jistě zajímavé, poučné. Taky všechny vítám a děkuju za účast. Ještě bych doplnil, že ten program bude komentovaný jednotlivými složkama, takže vždycky velitel se toho ujme, aby diváci věděli, co se zrovna děje a co se provádí. Všem bych popřál hezké odpoledne. Takže já děkuju panu starostovi za úvodní projev a poprosím velícího, aby velel rozchod zahájení ukázek. Tak děkujeme. Vězeňská služba je takzvanou další složkou IZS, to znamená, že my nevyjíždíme přímo k zásahům integrovaného záchranného sboru, ale na vypořádání krizových štábů.
musím říct, že jsem hrdý na to, že v České republice to poměrně funguje. Teď jsem byl 2 dny v Německu a tam vůbec nemají ponětí o tom, že v Čechách to existuje. Spolupracujeme se s celým spektrem vlastně složek od hasičů, záchranné služby, Červeným křížem spolupracujeme hodně, ale i s celní správou, kam posíláme psovody na tradiční přezkoušení, co se týká drog, a pak s policií, s kterou spolupracujeme na modelových situacích, ale i třeba i u hlídání fotbalu, fotbalových zápasů rizikových a tak dále. Dneska jsme zde ukazovali vlastně pejsky na strážně zásahovou službu a pejska na vyhledávání drog. Co se týká strážně zásahové služby, tak měli vlastně diváci možnost vidět zákrok proti nebezpečnému pachateli a pak vlastně samotný výcvik těch obrán. Co se týká drog, tak jsme hledali drogy schované ve vozidle, ať už teda vně nebo vevnitř. Myslím si, že to bylo docela fajn, že se to povedlo. Zákonná výzva. Běžte od toho. Jste hluchej, běžte od toho auta! Tak! Vidíte, že figurant se nám snažil dostat do auta. To se mu samozřejmě nepovedlo. Taxík ho zadržel přesně, kdy měl. My jsme do poslední chvíle nevěděli, jestli tady vůbec budeme, protože nebylo jistý, jestli ten dnešní den vůbec se uskuteční. Takže jsem docela rád, že jsme se dostali sem ještě takhle v hojným počtu a že se nám podařilo sehnat takový ty šikovnější pejsky, protože samozřejmě jsme museli prioritně obsadit jakoby strážní službu, ale jsme tady, jsme rádi. Den se vydařil, myslím si, že teď to završí jako zápasem tady místních borců, tak si myslím, že to bude fajn. A jak se stane, samozřejmě viděli jste, netrvalo to ani sekundu, jak se dostal do ní. Je jasný, že můžeme provádět, jak jsem říkal před chvilkou, jak do betonu plánujeme udělat skrz beton 60 cm. Hasičský záchranný sbor a jeho jednotky jsou zařazeny do integrovaného záchranného systému jako páteřní složka a jsou na ní navázány i ostatní složky při záchranných a likvidačních pracech. Měli jsme tu možnost, jako už tradičně po 11. tentokrát, ukázat něco málo z naší práce, a to vyproštění zraněné osoby z havarovaného vozidla a potom ukázku vysokotlakového řezání a hašení zařízením Kobra. Dnes mám tady ještě kluci z Tanvalu ukážou vyproštění zraněného z havarovaného vozidla. V dnešní době není vlastně jenom profesionální jednotka, jako je Tanvald a Jablonec, předurčená k dopravní nehodám. Dneska to jsou vlastně i dobrovolné jednotky, jako je tady na okolí třeba SDH Maršovice, SDH Desná a SDH Harachov. Tak spolupráce funguje, je nastavená na velmi dobré úrovni v Libereckém kraji a intenzita výjezdů našich se blíží průměru. Měli jsme tu naši techniku cisterny, dvě historické vozidlo veterána Pragu, stánek preventivně výchovné činnosti, hasičský kontejner, takže si myslím, že diváci si přišli na své a viděli to nejlepší, co jsme tu mohli dneska mít. Po zabezpečení prostoru, kterou provádí hasič číslo 1 a strojník, který zabezpečí protipožární opatření, což je Minimax, v tomto případě budou kluci tahat 100% středotlak. Jde mezi tím velitel se zdravotníkem na průzkum. Víte, už si nasazuje rukavice zdravotník, má sebou ten hezký červený baťoh. Teď tam mají chlapy trošku stísněný prostor, protože ve městě, jak je zdravotník, tak prostě toho místa nic není. Musí hlavně zabezpečovat jeho komfort, jak tepelný, tak jakoby i fyzický, protože ty nůžky, plechy se kroutějí. Prostě to auto si dělá, co chce. Tak, v tuto chvíli hasiči předali zraněnou osobu záchranné službě. Jsme tady 4, takže se nějak podělíme a zkusíme vám to dokumentovat. Ty techniky vždycky končí zhruba na zemi s následkem smrti. Vám ukáže taky napadení zepředu, nějaký strkání, úder, koleno. Teď už je útočník připraven, kope. Další útočná situace, dva háky, poraz, přetočení. Útočník kope na bok protivníka, dojde tam k bloku, skoření na zem a poté úder.
Vidíte kravata, klasická, zlomení loktu, útočník má dost. A chystá se k útoku. Vy jste mohli vidět, jak mu prošla. Prošel mu už přímo až do vlastní nohy a dá ho potom podříz. Tomuhle se říká masáž. Odebráním. Tak aby všechno bylo v tichosti, nikdo nic neslyšel, je to nenápadný, obyčejný šátek postačí a uvidíte sami. Odebrání zbraně, neškodění, hlídání perimetru a hotovo. Tak tohle to od nás bylo teď to všechno, takže děkujeme. Tak děkujeme armádě České republiky. Horská služba je taková složka na vyžádání, taková jaksi trošku navrch a funguje na zavolání záchranné služby nebo 112. Doplňujeme vlastně ten záchranný systém všude na horách a využívají nás taky i normálně do vrtulníku, lítáme i v podvěsi na takový nepřístupný úrazy a nehody. Třeba jsme slaňovali na panelový dům v Železném Brodě nebo někam na nehody, kde se nedá přistát vrtulníkem. Potom pátrací akce, policie České republiky nás využívá, kde nasazujeme naši techniku, čtyřkolky do terénu, pátráme po nezvěstných osobách, ztracených a tak dále. Dneska jsme tady ukazovali záchranu ze stromu, chlapec lezl na strom, tam si poranil ruku a nemohl slíst, takže jsme vybudovali rychlou lanovku ze stromu k autu, vylezli jsme pro něj a záchranář si toho chlapce přivázal k sobě do evakuačního šátku a další záchranář je spustil přes karabinu a vlastně u vás na tom stromu dolů opatrně na zem. Takže to lze využít i v nepřístupných místech, na skalách z budov a podobně. Dnešní den byl úplně perfektní, nádherný. Tak bylo to úspěšný, na to finále jsem dorazilo možná 350-400 lidí. Je to nový místo, předtím 10krát to bylo jinde, ale lidi si sem cestu našli a nakonec i to prostředí je tady takový milosrdný s tou trávou a s řekou, takže jsme spokojení a máme to nachystané na příští rok, kdy tady budeme slavit 350 let od založení obce Albrechtic. A nakonec ještě tady vyvrcholení je tady zápas se Studencem, kdy vidíte, že tady je možná 150 lidí, možná i více, protože tady ještě u občerstvení sedí. Takže ta sobota proběhla velmi, velmi dobře. Nej.cz si užijete. Třeba mobilní tarif s levným voláním a bez závazku. Nej.cz. Nej.cz si užijete. Třeba chytrou televizi, se kterou si čas sledování pořadů určujete sami. Nej.cz.
Dobrý den, vítám vás u našich informací z města, aby jsme vás seznámili s tím, co vlastně v letošním roce probíhá, ty naše plánované investiční akce a různě ty opravy, v jaké jsou fázi a co se podařilo, a také vás budeme informovat o tom, co se třeba nepodařilo. Nacházíme se v lokalitě Desná 1, kde vlastně probíhá naše největší investiční akce plánovaná na letošní rok, a to je oprava střech na našich 4 panelových domech. Rekonstrukce byly zahájeny na konci měsíce dubna. V současné době 3 panelové domy ze 4 jsou hotové a probíhají práce na posledním 4. domě. Na všech 4 panelových domech došlo k vlastně kompletní výměnu střešní krytiny. Ta původní betonitová je nyní nahrazená PVC folií, která by měla zaručit delší životnost a především delší odolnost proti povětrnostním vlivům, které zde v Desné panují. Zároveň jsou měněny i nadstřešní záležitosti. Je měněn komplet hromosod, komplet změní. Také došlo k výměně vespod v původních prostorách, kde původní vatu nahrazuje daleko účinnější pěnová izolace, která by také vlastně měla zabránit daleko lepší parotěsnosti objektu, než tomu bylo doteď. Ty akce započaly v měsíci dubnu. Nyní je tady prováděna výměna střechy již na posledním 4. domě. Je předpoklad, že se vše stihne zrealizovat do konce měsíce září, tak jak ostatně bylo v celém projektu plánováno, což my samozřejmě kvitujeme vzhledem k tomu, že již je to čas, kdy pomalečku a jistě přichází podzim a s tím samozřejmě i možnost daleko zhoršenějšího počasí, takže firma opravdu nyní kvaltuje tak, aby bylo vše stihnuto podle plánů. Celá ta akce vyjde město Desná na částku cca 23 milionů korun, včetně daně. Akci město Desná financuje z poskytnutého úvěru, nečepáme na toto žádnou dotační podporu. Dobrý den, vážení diváci. Teď se nacházíme v současné době ze zdravé mateřské školce v Desné 1 a v průběhu května zde došlo k velkým škodám díky tomu, že vlastně praskla voda v prvním patře a vlastně zateklo do celého přízemí, asi do 3 místností. Vzhledem k tomu, že se dostalo v neděli, tak tady bylo 10 cm vody a zjistilo se to vlastně s velkým odstupem, budu říkat nějakých 24 hodin. Takže ty práce sanační tady budou docela náročné, protože jsme nechtěli samozřejmě spěchat, my jsme řešili i přes pojišťovnu, ani to uspěchat nešlo, tak přes 2 měsíce se tady vysoušely tyhle místnosti, zbavovali jsme se vody, odsávali jsme ji a poté jsme to vyřešili s pojišťovnou, kde jsme teda museli předložit konkrétní návrhy, jak to řešit a kolik to bude stát, tak teď už v nejbližším období začne teda oprava tady v těch místnostech. Jsou sjednané firmy a předpokládáme, že v průběhu září, do konce září, že to bude zas takovým stavem, jako to bylo předtím. Předpokládané škody jsou asi 250 až 300 tisíc, to uplatňujeme v plné míše teda na pojišťovně a došlo samozřejmě k poškození stropů, nátěrů, parket, které jsou tady a samozřejmě i toho hracího vybavení pro děti, to znamená hraček a všeho zařízení, které tady bylo. V tomto roce jsme na popud občanů instalovali na 2 místech desné svodidla, aby jsme zvýšili bezpečnost občanů. Oni nás na to občani upozorňovali. Konkrétně se jedná o 2 úseky, jeden kratší úsek, kde v minulosti docházelo i k nějakým dopravním nehodám. To, když se sjíždí hřbitova dolů k centrálu, tam je cirka 40 až 50 metrů svodidel. Myslíme si, že by už teďka mělo zabránit tomu právě, aby se tam k nějakým nehodě došlo. A potom je to tadyhle ten úsek
od skláře k Helleštejnu, kde to je cirka 200 metrů a kde opravdu zvlášť po vyřezání břehu povodím Labe se ten úsek jevil hodně nebezpečný a mohli by tam nějaký malí děti, když chodí ze školy, spadnout. A je tu i velký příliv turistů, kteří chodí směrem na Souš přes vodopády na Černý Desný, takže si myslíme, že to byl dobrý impuls od občanů, zareagovali jsme poměrně rychle a už od začátku července tady ty svodidla jsou nainstalovaný a doufám, že tím předejdem nejhoršímu. Celková částka tyto investice na těch dvou úsecích byla cca 350 tisíc korun. Obec to platila ze svého rozpočtu. Takže se nacházíme v základní škole na druhém stupni, ve třetím patře, kde probíhá rekonstrukce učeben, pěti učeben celkem, tří kabinetů a chodby. Jedná se zejména o to, že bylo tady potřeba vyměnit osvětlení, které už nesplňuje hygienické normy, protože ty děti musí mít určitý svit prostě přes den, tak aby prostě dobře viděli. Takže zároveň přitom se vyměnila celá komplet elektřina, udělala se výmalba zednický práce. Jo? Plus samozřejmě nějaký instalatérský práce, to znamená výměna umyvadla, ten kout za mnou, co je. Takže to všechno se tady provádí. Teď už finišujeme, to znamená provádějí se poslední práce, bude se provádět úklid tak, aby bylo všechno připraveno do začátku školního roku. Podělili se na tom víceméně tři firmy, to znamená pan Petřík, který prováděl zednické práce, potom pan Martínek, který prováděl elektrické práce se svými lidmi a potom pan Bachtík. A je vidět, že prostě ta práce jim jde od ruky a že se jim povedla. Nacházíme se vlastně u keramické pece, keramické dílny, budu říkat, v základní škole. Ta pece musela přestěhovat, protože původně byla v místnosti, kde děti tvořily různé ty věci, které se dávaly do ty vypalovací pece a samozřejmě nesplně to hygienické normy, protože to vylučuje nějaké látky, které nejsou úplně ideální pro lidský organismus. Takže se nakonec přistoupilo k tomu, že se přestěhovalo do jiné místnosti, kde bude docházet k vypalování těch výrobků. A tam samozřejmě se v té místnosti jim zvětší ten pracovní prostor, takže to bude pro ně výhodnější. A protože ty děti samozřejmě, a nejen děti, protože to bylo určeno i pro dospělé, byl to takový, budu říkat, kroužek, kam chodili i ženy tady, ty místní, jako prostě modelovat. Ten kroužek běžel asi jednou za 14 dnů, vlastně celý období, zimní období. Tak já chci jenom říct, že vlastně proto se tady udělali toalety, aby ty lidi nemuseli běhat po celé škole. To znamená, bude tady vedle toaleta s pisoárem a s umyvadlem, tak aby ty děti tady měly nějaký komfort a ten dozor neměl strach, kde ty děti běhají po škole, protože samozřejmě, když je tady jeden pedagog, tak není schopen uhlídat děti, jak na tom pracovním místě, tak potom i po té škole, pokud tady chodili nějaký třeba, že bude říkat o dvě patra výš na toaletu. Keramický kroužek v Desné má obrovskou tradici, je hodně navštěvován dětmi, samozřejmě jsme rádi, že to tady běží, chceme proto vytvořit podmínky, jo? Proto se snažíme jako vycházet vstříc i těm pedagogům, proto aby ten kroužek tady mohl běžet i nadále. Ty práce zde by měly končit koncem září, od října by se měl zase ten kroužek rozeběhnout. Takže i ten úklid, který k tomu bude navazovat, by se to všechno do konce září mělo stihnout. V letošním roce celá Desná vlastně vnímá velký problém, který nastává, a to jsou lékaři u nás v Desné. My samozřejmě to taky vnímáme, řešíme to na každém zastupitelstvu. A v poslední době máme, doufáme, dobrou informaci v tom, že se nám podařilo sehnat společnost, konkrétně společnost Medica, se kterou nyní jednáme o možnosti zřízení úplně nové ordinace v Desné, kterou by připravilo město. Směřujeme to, že bychom to chtěli do budovy bývalé zvláštní školy, kde již paní doktorka Neumannová ordinaci má, kde máme i zubaře a další služby pro občany. Takže v současné době máme připraven projekt ve spolupráci s touto novou společností. Jsme před podpisem nějaké smlouvy o spolupráci a připravujeme projekt na vznik nové ordinace. Samozřejmě vzhledem k tomu, že oba dva lékaři, obvodní lékaři i paní doktorka Dionýziová by měli končit v průběhu příštího roku, ke konci roku, to avizovali už dopředu, tak tu situaci musíme aktivně řešit. Takže jsme k tomu přistoupili tak, že do rady jsem dal materiál, který radní schválili s tím, že se připraví projekt na dvě ordinace lékaře, a to jak dětského lékaře v prvním poschodí, kde máme teda velkou místnost, kde by teoreticky ta provozovna mohla být, a potom přízemí, kde by byl obvodní lékař místo současné tělocvičny.
Jednali jsme s hygienou, která nám potvrdila, že je to realizovatelné, že do toho prostoru by obě dvě ordinace šly. Protože v současné době víme a máme předpoklad, jak o tom mluvil starosta, o tom, že podepíšeme smlouvu o smlouvě budoucí v nejbližším období a máme konkrétní nabídku práce lékaře u nás, která by mohla se rozeběhnout už, budu říkat, na jaře, pokud budeme schopni připravit do té doby projekt, který budeme zadávat už hned ve čtvrtek, protože dneska je rada, která předpokládám schválí nabídku, kterou tam máme, protože jsme to dělali poptávkovým řízením, vybíráme projektanta. Předpokládáme, že nejdéle do konce října bychom měli mít zpracovaný projekt a od 1. listopadu de facto se můžeme soutěžit a předpokládám, že přes to zimní období určitě seženeme stavební firmu, která to bude schopná realizovat. Vzhledem k tomu, že ty stavební firmy většinou přes zimní období tyto práce v interiérech berou. Takže chceme to stihnout tak, aby to bylo na jaře. Jsme si vědomi toho, že to bude, že to je obrovský problém, jak o tom mluvil starosta, a domníváme se, že ty náklady budou minimálně ve výši 1 000 000 korun. Tak, aby to fungovalo. Další projekt na ordinaci dětského lékaře samozřejmě necháme zpracovat taky, aby jsme byli připraveni pro eventualitu, že se nám podaří toho lékaře sehnat někdy do budoucna, protože řešit to musíme. Takže předpokládám, že někdy září, říjen bychom zase udělali poptávku na projekt, který by se týkal jenom této ordinace. S tím, že pokud bychom sehnali lékaře, tak bychom ho začali okamžitě realizovat. Já bych k tomuto ještě rád řekl jednu věc, protože ze strany občanů je toto vnímáno jako, že schánění lékařů a zabezpečení lékařské péče jak pro dospělé, pro děti, že to je věcí města. Bohužel ono to tak není. Toto by všechno mělo být věcí zdravotních pojišťoven, které by toto měly řešit. My jsme s nima měli několik jednání všechno, ale současná situace je úplně šílená a v samotném Libereckém kraji nebo i v našem mikroregionu tady Tanvalsko nastává situace, kdy budou lékaři chybět úplně všude a už chybějí, nebo jsou v důchodovém věku a jsou těsně před odchodem do důchodu. Takže situace je opravdu tristní a to, že se nám podařilo sehnat firmu a navázat nějakou spolupráci a vypadá to, že to dopadne, je opravdu dílem náhody a velkou pomoc nám v tomhle poskytl náš pan bývalý doktor Svoboda, který vlastně nás na tuto firmu nasměřoval a patří mu za to velký dík, že vlastně nás kontaktoval a že se to doufejme podaří a že ta lékařská péče, byť zatím jenom pro dospělé, podaří v Desný rozšířit a že bude fungovat a nebude to kolabovat, protože současná situace je špatná. Pan doktor Píro bohužel marodí a paní doktorka Neumannová pracuje, snaží se, jak to jde, ale ten nápor lidí je velký a taky ona počítá s tím, že v příštím roce na konci roku by chtěla svoji lékařskou praxi ukončit a případně někomu předat. Ale bohužel situace je taková, že předání ordinace, to je pěkný, ale museli by ty doktoři být, kteří bohužel nejsou v širokém dalekém okolí a možná v celém státě.
O tomto víkendu proběhla tradiční desenská pouť, která je, dá se říct, jedna z největších v republice a má dlouholetou tradici. Co se týče počasí, myslím, že tento rok úplně výtečné. Sice se malinko ochladilo ke konci týdne, ale nesněžilo, což je důležité. Pouť desné probíhá na několika místech, jelikož je celkem rozsáhlá, tudíž dá se říci, že ji máme ve všech volných prostorech centra. Jsou tu kolotoče, stánky. No, desenská pouť se nám letos vydařila, hezký počasí bylo, lidí bylo taky dost, takže jsme tak nějak spokojení. Tady je rodina Novotná, tady přímo konkrétně máme jako pana Dudeva, ten nám tady vlastně je soukromý plat, který nám on vlastně pronajímá na tu pouť a vedení obce nám taky, jako dá se říct, spolupracujeme mezi sebou. Co to obnáší organizačně pro vás? No, organizačně musíte se o to starat, vlastně dá se říct už od jara, než ta pouť, dokud vlastně neproběhne, se o to člověk musí starat furt. A odkud se k nám přijeli a kam pojedete? My odsaď pojedeme vlastně do Nového Boru, tam vlastně stojíme jako privátně a to máme, plac máme pro nás od městského úřadu v Novém Boru, dá se říct, že tam taky jako vycházíme dobře a potom jedeme do Šloučovského výběžku, do obce Lipová, tam je malá taková místní poutička a odtamtud jedeme na Filipov, to je větší místní jako pout. To je první neděli v červnu. Potom odtamtud ještě máme jiný takovou menší pout, Osečnou a tak. A potom je České Lípě a tam je velká vlastně taková městská slavnost. Tam je i s programem s velkým a takovýhle. To je poslední neděli v červnu. Hasiči se připojují samozřejmě se svým programem a Rýdlova vila se svým tradičním dřevosocháním. Co ten pouťový víkend vždycky znamená pro hasiče? Spousta práce, spousta návštěv kamarádů, který sem přijedou za náma, známí se tady viděj. Vy kromě občerstvení připravíte vždycky i nějaký program. No tak včera tady byl skupina Severák a dneska tady máme dechovku. Lidi na to chodějí, důchodci. Proto to je od 9, protože oni nemůžou spát, tak na to chodějí, že jo. A jinak hasičárna je na strategickém místě mezi Rýdlovou vilou a vlastně Lunaparkem. No jak dřív, když ta pouť byla na hřiště, jak to bylo lepší, byli jsme v takovém centru, ale ty lidi sem přijdou. Už jen díky tomu dřevosochání, že se jdou podívat, tak se tady zastavěj, najděj se a zas jdou dál. No, co bych asi řekl, zaplať pámu, že je krásný počasíčko, to konečně vyšlo, hrajeme si svoje country, tady je tady hodně lidí, jsme spokojení a my máme tamto klasický country a hrajeme ho tak, kolik tam máme písniček, asi dost, že jo. A to nám stačí, tisíce písniček můžeme hrát kvěl. A co říkáte té atmosféře a těm lidem? No výborný, protože je krásný počasí, kdyby pršelo, tak tady nebude ani noha, je to nádhera. Přišli ty lidi, my jsme rádi, pije se, žere se, jak se říká česky, všecko v pohodě. No a co si myslíte o desenský pouti? No tak já už jsem tady 28 let a každá pouť se mi strašně líbila, ale taky jsme zažili počasíčko špatný. I sníh jsme zažili tady. Loni pršelo, letos teda musíme, hráli jsme taky tady ve stanu, zmrzlí, to by vám řekl každý. A teď je to dneska bezvadný. Krásný, vydařilo se to. Co vy tady v Desný? No jsme na pouti, ne? No. No, jsme na pouti a děláme rámus. A pro vás je to taková tradice už? No, to je tradice. My sem totiž patříme. My jsme tady v 75. roce začínali. Neboli je to kolik roků? 40. Ta muzika je 40 roků pohromadě. No a jak to teďka v kapele vypadá? Změnili se lidi, to je pravda, přišli noví lidi, ti starí buď umřeli, nebo odešli. Prostě generační problém se tomu říká. Co teda všechno hrajete, nebo dneska jste tu zahráli a zahrajete? Dneska hrajeme hlavně k poslechu, co si kdo poručí, pokud to máme, že jo? No a nebo co se nám líbí. No a jak se vám tu na pouti líbí? No nám se tu líbí vždycky, zvlášť když svítí takhle slunce, to je ono. Tak já vás všechny zdravím jménem dechové muziky, kterou řídí pan Kás, je to desánka, no a my se snažíme vám trošku zpříjemnit
náladu i naším zpěvem. A co nám všechno zaspíváte? Polka, tango, valčík, co se dá, všechno možné. A jak se vám to líbí, ta desenská dechovka? No, dechovka se mně moc líbí, protože je taková svá, ten bubeník je takový ostrej, no a jinak je to pěkný a hezky zpěváci tady jsou, že jo, Honza, Bukoviana, Dležalová, Jana, moc pěkný, no. Jako každý rok bezvadně hrají, bezvadně zpívají a je dobrá nálada. Souhlasím. Jako každý rok sem jezdím na pouť oslavit svátek tohoto kostela, to znamená na nebevstoupení páně, které jsme slavili ve čtvrtek a tady ho vždycky slavíme neděli poté. Takže tahle ta krásná příležitost, která, prostě když má člověk svátek, sejdou se všichni, kteří ho mají rádi a přijdou to s ním oslavit a svátek mají i kostely. Proto jsem tady. Čím je pro našeho kněze desenského dnešní den? Tak abych se přiznal, je to spoustu příprav, spoustu práce, protože chceme, aby oslava toho patrocínia byla krásná a důstojná, aby přišli lidé, aby se to všem líbilo. No a taky přijede pan biskup, takže aby viděl, že tady nezahálíme a že to někam spěje. Takže bych řekl přípravy a pak, když to vypukne, tak se člověku uleví, má radost, že se všichni sejdeme a slavíme, že dokážeme i dneska slavit, že tady ta pouť, která je pod náma, ty kolotoče, houpačky, je dobrá a skvělá záležitost, ale že ten původ a důvod toho radostného setkání je někde tady u oltáře a v tom malém společenství s Kristem, tak z toho mám vždycky radost a každý rok to prožívám, jako kdyby to bylo poprvé. Jsem rád, že farnost se trošku probouzí. Dnes je tady zase, po nějaké době tady byl zase křest malého Antonína Jana, takže Bůh přijal mezi své děti nového človíčka, tak jsme to všichni s radostí oslavili. A co byste vlastně tak popřál do budoucna své farnosti tady v Desný? Víte, já tu farnost znám strašně dlouho. Jezdíval jsem sem jako duchovní ještě před svým vysvěcením, administroval jsem to z Prahy. Občas jsme tady byli jeden nebo dva v kostele. A přál bych jí, aby postupně rostla tak, jak má růst, ale hlavně, aby byla takovým tím svědectvím o tom, že náš život má smysl, že je v dobrých rukou, že je v božích rukou. No a samozřejmě musím zmínit, popřál bych jí víc peněz, aby mohla konečně naše církev opravit tu faru a ten kostel, protože tohle je nad naše síly. To i s těmi takzvaně restitučními penězi nejsme schopni zvládnout. Tato pouť je tradiční, určitě v tom budeme pokračovat, jelikož její začátky jsou datována ke konci 19. století. Je to, dá se říct, největší akce v našem městě během celého roku a my samozřejmě děkujeme všem návštěvníkům, jak z Desné, tak z blízkého okolí i ze vzdáleného okolí. A musím říci, že spoustu návštěvníků zde je projíždějících, kteří jedou třeba z chalupy nebo na chalupu.
Dneska pořádáme další ročník našeho turistického pochodu za Desnou jako na dlani. Jak se vyvíjí počasí, tak jsme docela příjemně překvapení. Už odstartovalo kolem 90 lidí a zatím se všechno rozbíhá tak, jak má. My jsme si vybrali tu nejkratší, protože máme s sebou děti, máme vnoučata. Jednomu jsou 4, druhýmu je 6, takže jdeme krátkou trasu. Znáš to tady trošku, víš vůbec, kudy půjdeš? Nahoru, okolem hasičárny. Hasičárnu. Počasí nám zatím moc nepřeje. Je zima na to, že je květen a hlavně předpovědi slibujou déšť, tak doufáme, že nám to vyjde a počasí nám bude nakloněný. Takže co na dnešní túře vlastně účastníky čeká? No, čeká je určitě prohlídka okolí Desný, vyrazí směrem na Pustiny do Desný 3, potom přes Sokolskou přejdou do Desný 1, podívají se i na vyhlídku v Albrechticích a z Albrechtic ze Sedla pod Špičákem se vrátí zpátky do Desný. Trasy jsme letos připravili, tu, kterou jsem teď popisoval, to je základní, je 14 km, zkrácená je 6 km, která vede jenom kolem Rýdlovy hrobky. A nejdelší 18 zachází až na souš. My jsme na 5. stanovišti. Tady bude procházet trasa 14 a 18 kilometrů. Za námi je tok Bílé Desné a před námi je hřeben Mariánské hory. Tam bude čekat překvapení turisty a ještě jeden náročný výstup. Pak už bude 6. stanoviště a skončí pochod potom v cíli. Odkud sem vlastně ty turisti k vám přijdou a kam pokračují tedy? Turisti k nám přichází od Sokolské chaty, to znamená z předchozího stanoviště, kde zase nastoupí trasa teda 14 a 18 kilometrů. Ta 18 přichází z Noviny a přichází dolů k Sokolské chatě a potom se spojí obě ty trasy a přicházejí k nám. Nacházíme se na stanovišti v Pustinách. Na Pustinách je to jedna z nejstarších obcí a vlastně připravili jsme pro turisty malé soutěže, takže tady máme znak města Desné a dáváme kontrolní otázku, proč bylo zvoleno vlastně náhon, mlýnské kolo jako takový symbol města Desné. Smrky, že tady bylo hodně lesů, skárenský průmysl. Takže kdo nám odpoví, že tady bylo využito vlastně to kolo náhon pro sklárny, mačkárny, tak má odměnu. Jde se nám krásně, jdeme 14 kilometrů, jdeme od Lídlovky, obejdeme to hezky Sokolskou jedničkou a zpátky zase k Lídlovce. No to jsem mi řekla paní Padlská, že půjdeme taky tou cestou přes to Helenštejn na Sokolskou a dolů do Desní. A jde se nám dobře, počasí vydrželo snad a lepší, než aby bylo vedro. Je to váš první pochod letos, nebo jak na tom jste? Ne, už jsme byli na zahajování loni a tak jsme se těšili na letošní, když přišli s tím, že se to bude opakovat a že udělají zase nový trasy. Jak si to užíváte, jak se vám jde? Pohodě, dobrá parta, počasí nám celkem zatím přeje, takže se daří. Jakou trasu jste si vybrala, odkud kam vede a jak se vám jde? Je dlouhý 14 kilometrů, trasa se nám moc líbí, je docela příjemný počasí na ten pochod, no a šlapem dál. Šlapem dál. Ať to dojdem. Kde jsme teďka? Teďka jsme na Pustinách. Vybrali jsme si trasu 6 kilometrů, jdeme jenom s noučatama do a my to tady známe, jako, že jo, my jsme místní, ale jako i poznala jsem cestu kousek, kterou jsem nešla ještě nikdy. Co říkáte na ten pochod a na tu myšlenku to vůbec jak uspořádat? Já, my s turistama chodíme, jako, i když nejsme registrovaní, ale chodíme. No, ale je to dobrý, aspoň člověk se provětrá, no, když nic jiného, že jo. No, máme tady pochod Desná jako na dlani, jste tady na odbočce. Tady vítáme další turisti, kteří nám udělali 6 kilometrů a určitě jsou spokojení. Půjdou se občerstvit, určitě k hasičárně, tam je občerstvení u hasičárny.
Výborný klobásy mají. My dneska jdeme pochod s Hrsnou jako na dlaně, vybrali jsme si kratší trasu, protože máme ještě na odpoledne nějaký program a dnes je parádně, není takový vedro jako loni a pofukuje. Jarní příroda nádherná. Jsme u skláře v Desný, lidi přijdou od Helleštajnu a budou pokračovat, 14 bude pokračovat k Sokolský a 6 bude pokračovat dolů zase k Rýdlovce. No, a vy máte i batohy na zádech a jste oblečený. No, protože nám je zima, když stojíme, tak batohy máme, protože nás hřejou na záda a protože už jsme taky v takovým tom věku kritickým, kdy si musíme chránit zdraví, ledviny, tak proto máme ty batohy, které nás hřejou. Flašku rumu máme schovanou. To nemáme flašku rumu, máme batohu, flašku čaje v termosce. Tak, tady jsme na posledním stanovišti, na poslední kontrole, která je nad Desnou vlastně v sedle pod Špičákem, skoro v Albrechticích. Za námi se můžete vidět novou vyhlídku, která je nad Desnou. A odsud už budou účastníci scházet po zelený turistický značce dolů do Desný. Já myslím, že letos opět turisti se vyznamenali, že mají změnu trasy, což je, myslím, dobrý krok, že nemusíme chodit pořád jednou stranou a že nepřeje počasí tak, jak loni, tak já myslím, na tu chůzi je to takový ideální. A jak už jsem řekl, děkujem turistům a děkujem hasičům, kteří se zasloužili o občerstvení a doufejme, že do budoucích let to bude takto nadále pokračovat. Vzhledem k tomu, že je špatné počasí, tak nás docela příjemně překvapil počet účastníků. Nakonec přišlo 156 turistů, z toho přes 70 deseňáků, takže jsme se s účastí spokojení. Každý v cíli dostane pamětní list na památku, že absolvoval náš pochod, dostanou odznak, takovou placku s logem našeho pochodu a od městského úřadu vlastně prostřednictvím hasičů Desný 3 dostanou občerstvení. Takže určitě děkujeme všem účastníkům, že přišli, že je neodradilo to špatný počasí a srdečně je zveme i na další příští ročník.